Sebevraždou ukončil dnes v noci svůj život jeden z vězňů olomoucké vazební věznice. Podle informací iDNES.cz by se mělo jednat o podnikatele Pavla Bezděkovského. Ten byl obviněný z toho, že před dvěma lety zorganizoval vraždu bývalého šéfa brněnské hospodářské kriminálky Michala Tofla. Vězeňská služba ale nepotvrdila, že Bezděkovský zemřel. Zatím největší senzací tenisového Wimbledonu je vyřazení Čecha Tomáše Berdycha. Světovou sedmičku hned v prvním kole poslal se svěšenou hlavou z kurtu až 87. hráč žebříčku, Lotyš Ernest Gulbis. A to pro něj tenis znamená jen jednu z mnoha životních zábav. Ode dneška musí mít všechny děti, se kterými chtějí rodiče vycestovat do zahraničí, vlastní pas nebo dětský občanský průkaz. Doteď stačilo, aby je měli rodiče zapsané jen ve svém dokladu. Herec a senátor Tomáš Töpfr přebírá ředitelské křeslo Pražského Vinohradského divadla. Dnes svým kolegům představil dramaturgický plán do roku 2017. Jaké byly reakce herců pro Nově se jako jediné televizi podařilo natočit záběry utajovaného výcvikového střediska pro vojenské piloty v Pardubicích. Taktické simulační centrum bylo sice otevřeno už v loni v listopadu, až doteď do něj ale měli přístup jen lidé s příslušnou prověrkou. Pojďte se tedy s námi podívat pod pokličku výcviku špičkových pilotů armád NATO. Naše tradiční recepty jako svíčkovou omáčku, vepřoknedlo zelo nebo domácí plněné knedlíky vystřídali v našich kuchyních takzvané rychlovky. Česká kuchyně tak pomalu upadá. Ukázat, že domácí vaření není jen o plném žaludku, ale také o kulinářském zážitku, má světová reality show, která už brzy vypukne i na obrazovce televize Nova.